Co pak to tady nacvičujete? Čau. Nazdar, Jindro. Jdu já na to kašlu. Aha. Já končím. Jo. Co končíš? Kam Co jdeš? plácáš? Něco ti ukážu, Toníku. Já jdu s tebou. Zález do té kasy. Ha! Sakra. A tam venku. Čau. Čau. Ale prosím tě, Ale pan Kužel se uštrnul, ty vole. Přišel si s náma zatrénovat, co se děje? Kluci, vy mi to asi nebudete věřit, ale já jsem si asi natáhl sval. Nekecej kdy? Teď jsem kopnul přes panáky a křuplo tam. Jsi takový vemeno, Jardo, ty vole. takže ty netrénuješ. Netrénuju. Tak mě pomůžeš nafouknout balóny, pojď. Jasně. Já ho potřebuji na tréninku, na hřišti, ty vole, ne, aby tě nafukoval balony. Dorazím, předsedo. Teď je radši hned, já tě nevidím, ty. žena. Ale jdi do háje, ty. Já mu Halku pozor, vole, jak to je s tou tvojí nohou vlastně? Chladím. To se mě, vole. Já co budem dělat?